si pro vás připravila úlohu vystoupení se svítícími obočemi. Takže já bych teď chtěla a ráda bych vás poprosila, zase jsme přísáli, zase jsme v sále, poprosím, abyste teď zavřeli dveře do tomboly, aby měli opravdu tmu. Poprosím, zhasnou úplně sál. Děvčata se připraví. Tak. Alenko, myslíte, že takhle to pořád prostě to výborně. Takže děvčata ze základní školy Bechyně, jenom pro vás tuhle chvíli. Built a home.